potom bhakti v našem srdci poroste. If we'll use these forces for this material desire, that means for own self, Pokud budeme používat tyto síly pro materiální then přání so many pro anarthas will nás, come to you, potom se objeví spoustu anarta, which will give you the problem for this material world also. které nám budou dělat problémy i v tomhle materiálním Not only for your světě, spiritual world, překážky, nejen ve spirituálním světě, for your material world also giving you so many problems. pro náš materiální svět také If you really want to use this, dělat problémy. then use these all great forces Pokud, in that way. pokud chceme opravdu tyhle Then síly the používat, bhakti will měli bychom je establish. používat tímto Bhakti will způsobem. develop. A bhakti Bhakti will se grow in ustálí a bude růst v našem And srdci, then it will rozvíjet take you to the lotus feet of Sri Krishna A Srimati Radharani. dovede nás k lotosovým nohám Šrí Krišny a Šrímati Radharani. So, Narottam Das Thakur, he said, he described everything for us. Narottam Das Thakur pro nás všechno popsal. If you have this desire, Pokud máme toto přání, that we have to enter this bhakti world, abychom if vstoupili we do desire světa to bhakti, grow a loving relation with Krishna, rozvíjet láskyplný vztah s Krišnou, then we should follow these all instructions from him. potom bychom měli následovat všechny tyto jeho all instrukce. Not really by him. Tohle nejsou jenom jeho From all pokyny. our previous acharyas, they Tohle said jsou this way. pokyny od všech našich předchozích ačáriů. They describe their own experiences, Oni realization. popisují jejich vlastní zkušenost, realizaci pro nás. If we really want to do this, Pokud my then opravdu you have to follow these instructions. chceme dělat, měli bychom tyto instrukce následovat, jinak Our this human form tato lidská podoba will not get any stages, will not receive anything. se nedostane na žádnou úroveň, nebo our human prospěch z toho Will be lidského not života. successful life as a human. Tím, když to neuděláme, tak náš Maybe život člověka nebude úspěšný. Maybe we have this human form, Možná máme lidskou but podobu, if we will not do such things ale for pokud bhakti, neděláme nějaké věci pro bhakti, then with this human form we are also like an animal. I když máme lidskou formu, jsme jako zvířata. There has only difference between animal and man, human. Je jeden rozdíl mezi člověkem a zvířetem. Dharmo is tesham adhikam vishesha. Only the religious activities is the difference between human and Jenom ty animal. náboženské aktivity Human can jsou perform, rozdílné, animals not. rozdílem mezi So lidmi a if we are in zvířaty. this form, Lidé je můžou vykonávat, zvířata if we ne. got this opportunity to do Pokud sadhana, máme tuto formu, máme příležitost then dělat we have to sadhanu, use this opportunity my bychom měli této příležitosti využít by our bhakti sadhana. a dělat naši bhakti sadhanu. Otherwise, Jinak, our this life also will be zero result. jinak ten život bude mít vlastně We nulový cannot make our výsledek. life, we cannot make our this form successful. Nemůžeme udělat náš život úspěšný. Very well. Whenever we will meet, then we can continue this Prema Bhakti Chandrika again. Až se zase potkáme, tak budeme pokračovat v Prema Tomorrow Bhakti I have Chandrice. to leave for Austria. Zítra odjíždím do Rakouska. So maybe next year, Možná příští rok. that time we'll continue this Prema Bhakti Chandrika. Most Budeme important pokračovat v Prema for all Bhakti life, Chandrice, for což je everyone. velmi důležitý pro náš život, pro všechny. If you have any question? Yeah. How can I make the desire for Krishna bigger? Jak můžu tu touhu udělat větší pro Krišnu? Yeah. Again? How can I make the desire bigger for Krishna? Only to continue such things, that means Shraddha, respect. First, you need the respect Nejdřív je for potřeba Krishna. ten respektovat Krišnu. Then you will get this desire. Pak That means přijde ta to touha know about Krishna. o něm vědět víc.
then you have to go to such person. Pak musíš Sadhu jít Sangha, that is za tou association. osobou, za sádu, sádu When you sangha. listen again and again, A když posloucháš víc a when víc, you will chant když budeš zpívat Mahamantra Mahamantru, and continue, then this desire will come for his service. přijde ta touha sloužit. But first of everything, you need this respect. That I have to know about Krishna. Nejdřív ze všeho je tam ten respekt a že by člověk měl vědět o něm. You said the story about Bilvamangal Thakur. But Říkal si tuhle historii o tom Bilvamangal Thakurovi. and he had a very strong love Yes. for Chintamani. On velmi miloval Chintamani. But what if, but not everyone has so strong love to some person in this material A ne world. každý má tak silnou lásku k nějaké osobě tady v tom materiálním světě. Does it mean that this person is not that much lucky that he cannot just To znamená, change this big že feeling to Krishna? ten No, how člověk much- není tak how šťastný, much že nemůže tam love dát he have, how how much love one have. Krishnu. Kolik má člověk He lásky? had this love for Chintamani very strong. On měl silnou lásku. Someone k love Chintamani. money, earning Někdo money. zase miluje peníze. Someone love reading books. Někdo miluje čtení knih. You have to use for this great attachment with these material things. My bychom Which měli is too využít strong. tyhle velké připoutanosti k That materiálním is love. věcem, které jsou velmi Then we have silné. to use this same attachment for him. A měli bychom to využít pro něj. Maybe not for human, maybe not for maybe for another things. Možná to nemusí být jenom láska k jiným lidem, může to být i k jiným věcem. You have to use the same attachment, same love for Krishna. Stejnou lásku bychom měli dát Krišnovi. Yes? No? I wanted to ask something not according to this. No problem. Chci se ptát na něco, co nesouvisí tolik s touhle lekcí. Okay, when person die and reincarnates again the soul, so I wanted to ask Když se which člověk zemře a what is like incarnating with the soul, if it's some of the sheets or the bodies. You said that there is 7 bodies, or because I also have I'm not sure about the bodies and sheets, you know, like the 5 sheets, like the Anamaya Kosha, Pranamaya Kosha. Yes, this and all the body, subtle bodies. Oh, I thought it's different, like the bodies No, and no, then no. sheets. No, no. Je rozdíl mezi This tělem all is a těma subtle bodies. jemnohmotnýma tělama. Okay, and so is something, some of them is incarnating with the soul, or because like the mood or something is incarnating, no, with the soul. Yes. Or According to activities in this life, according to activities in this life, I'll get form in my next life. Podle těch aktivit v tomto životě já získám Like formu Jaravan, další. you know, Jako he was king Jaravan before. byl král, he was king before, he was very dedicated Hari Bhakta, byl velmi devotees of Sri vlastně Hari, dobrý, oddaný and he Šri spent his all life a strávil celý život for worshipping Sri Hari. uctíváním Šri Hari. And the last stage of his life, Poslední úsek jeho života then he went to the forest šel to live do all lesa, his kingdom and palace and everything. aby zanechal jeho He went to the palác, forest všechno. to worship Sri Hari in a good way. A chtěl tam dobrým způsobem But uctít there Šri he got Hariho. attachment with one deer, A tam se připoutal k jednomu jelínkovi, one baby deer, just born. kolouškovi. And when he was dying, A když umíral, in these last moments, v posledním he was momentě thinking about this deer, myslel na tohodle that what kolouška, will happen with this baby deer, co se s ním will stane, take care of him, kdo se o něj postará, will protect him from these other animals. kdo ochrání od ostatních zvířat. And during this thinking, he left his body. A když na to myslel, tak opustil tělo. That's why at the end he thought about this baby deer. On myslel na to Next life he kolouška, got the form as a deer. v dalším životě získal formu koloucha. But
because of his previous austerities, ale díky těm předchozím He got this- odříkání previous all knowledge and memories in this life also. měl všechny to poznání a paměť i v tomhle Then životě. all this life as a deer, Celý ten he život was lamented. Jelena Oh, it was my mistake. vlastně nad tím lamentoval, nebo I reject everything. říkal, že udělal My chybu, families, říkal si, jakou udělal my chybu. kingdom, my luxury life, Vlastně everything. odřekl I jsem went to the všechno, forest for Srihari, luxusní but there život, I šel got jsem do lesa, another attachment. uctívat Šrí Hariho a získal jsem tam jinou připoutanost. And at the end, when I have to think about my Prabhu, I thought about this deer. A úplně v konečném momentě, že So it was my great mistake. přemýšlet o mém Prabhuovi, jsem myslel na toho kolouška. For these activities, I got this form as a deer. Díky těmto aktivitám já jsem získal tuto formu. That's why he prayed all his life as a deer to Bhagavan, because he had this same memory like previous life. K Bhagavánovi, protože on měl stejnou To paměť. Bhagavan, oh Prabhu, please give me one chance. Říkal, Because Prabhu, dej mi without ještě this šanci. form as a human, I cannot perform any sadhana. Protože vlastně bez té Not as an formy animal. člověka lidského For těla nemůžu dělat sadhanu. Worshipping, for doing sadhana, I need this form as a human. Please Abych give dělal me one sadhanu more a chance. uctíval, potřebuju tělo And člověka, make my prosím. mind in that way that Dej mi I'm not ještě affected šanci. by anything, anyone. Já svoji mysl připravím natolik, abych nebyl ničím ovlivněný. And then he got this life as a Charabharat. A on From pak outside, získal ten život jako Jagat He was looked like a stupid person. Zvnějšku vypadal jako hlupák, But no one can love with such person. No one will get this loving relation with such a person. nikdo neměl rád takovouhle osobu. Only they can help or Mohli mu pomáhat, giving some things like this. dávat And mu. from inside, he was free from all attachments A for uvnitř this material world. byl So according osvobozen to všech our připoutaností. activities, Podle našich činů, according to our consciousness, we'll get our next life. We'll get our next form. podle našeho vědomí získáme tu další formu. It is great example. So which of the bodies is incarnating with the soul? Které z těl se All the inkarnuje body will come. All the body will come. But not the... Every form has this Každá different subtle forma form. má všechna tyto jemnohmotná One dog těla. also has this 7 form. I pes má těchto But 7 not- těl. Not the Anamaya Koshano. No. But all of them, yes. Yes. Okay. So can I have another question? So when I will be dying and I wouldn't know my spiritual form, Mm. Až budu umírat a nebudu znát, yeah, or like So I it's wouldn't best- see the svarpa, or what is it? No. nebudu znát svoji spirituální formu, tu svarupu. Yes, Swarva. And I would think of Krishna. Budu myslet- Will I go back to Krishna. him, even though I don't know those things and I am not dead? Můžu jít No, za ním, he will i když give you again neznám. chance because of this activity as a věci. human form. Ty dostaneš Until další you will get this all šanci knowledge. v lidské formě. Until you will get this all knowledge Dokud nezískáš všechno to about poznání your spiritual activities, o tvých spirituálních aktivitách, about your duties there, o tvých you have to povinnostech, come again. se musíš vracet. According to activities, you will get this chance as a human. Podle svých aktivit dostaneš tuto If you do šanci something v bad lidské by your formě. bad activities, Pokud then budeš you dělat will get něco another form, špatného, not as získáš a human. jinou formu, ne lidskou, Like Jarabharat, jako Jagat Bara. he got this form as a deer. Získal tu formu jelena. So even if I will be dying and I will be... That is not only for the general person, Brahma. To není jen pro obyčejné lidi, i Brahma. Brahma, he prayed to Krishna, oh Prabhu, give me a chance again. If you give me a chance dej mi ještě again as šanci a human, jako lidská then bytost. I will perform your sadhana in that way Já budu dělat to sadhanu achieve you. ve správné formě, abych si tě získal. Who is Sáhl. the highest stage in this planetary system, A in Brahma je na Satya. nejvyšší úrovni tady v
He tom prayed to planetárním Krishna. systému. On se He modlil prayed ke to Bhagavan, Krishnovi, oh Prabhu, now I Bhagavanovi. got the point, now I got the path. Já In už which way znám, one can achieve you? já už znám tu cestu, jakým způsobem tě může dosáhnout. If I'll get this chance again Pokud dostanu If you zase tu bless me šanci, pokud mě požehnáš, to born as a human, abych se narodil jako then lidská I'll bytost, continue in that way. já budu pokračovat té cestě. So even the demigods has to come back here I polobozy as musí a human sem na tuhle to get this planetu everything. jako lidské Then bytosti, they can aby go tohle there. získali. Pak můžou jít ven.